Ahoj děti, na straně 43 pokračujeme ve druhém cvičení. Zadání si za chviličku přečtete samostatně. Vidím příklady, které jsme vyvozovali v předcházejícím cvičení. Pojďme si je procvičit. Tak jdeme na to. 26 plus 30. Pozor, desítky k desítkám. Dvě desítky plus tři desítky a šest jednotek k tomu. Rovná se? 56. Další. 13 plus 30. Desítky k desítkám. Rovná se 43. Podívejte se na příklad. Vypočítejte. Rovná se 51. Další. Rovná se 52. A ještě tenhle příklad a rovná se 48. Já si myslím, že jste připravení. Takže přerušte video a vypočítejte. Nebojte, kontrola bude. Výborně, děkuji. Tak se podíváme na to řešení. Trošku zmenšíme a nejdříve si přečteme zadání. Počítej výsledky příkladů, které jsou větší než 32 a zároveň menší než 52, vybarvy žlutě. Takže nejdříve to počítání, budu říkat výsledky jednotlivých sloupečků. Tak, dáváte pozor, ukazujte si. První sloupeček 30, 40, 50. Druhý 32, 42, 52

se nepřipočítávaly jenom desítky, ale i jednotky. Takže plus 21, 30 plus 21, mohli jste si nejdříve přičíst 20 a potom ještě jednu. Pěkně postupně a je to 51. Tak a teďka ještě tu druhou část se žlutým vybarvováním větší než 32, 32 a větší a Menší než 52. Tak, tohle možná bylo náročnější. Takže se podívejte v prvním sloupečku 40-50, ve druhém 42, ve třetím nebylo nic, čtvrtý byl celý žlutý 48-49-50 a v posledním 44-51. Máte? Skvělá práce! Pojďme se pustit do následujícího cvičení.